Ahoj všem, vítám vás u dalšího videa, tentokrát o halloweenské výzdobě v Londýně. Jednou za rok se nad Londýnem stahují mračna. Mlha se usadí v ulicích a jak slunce začne zapadat, každý čaroděj a čarodějnice vychází ven, aby se potulovali městem. Je tu opět Halloween, kdy se všude objevují tajemné postavy a ve městě panuje magická atmosféra. Vybrala jsem pro vás ta nejlepší místa, kde o Halloweenu straší. Pojďme se podívat. Pokud bych musela vybrat jedno místo, kde skutečně straší, musel by to být určitě hrad Tower of London. Právě tady bylo ve středověku popraveno více než 100 lidí, včetně Anny Boleynové, druhé ženy Jindřicha VIII. Říká se, že její duch dodnes chodí po hradě a nosí svoji sťatou hlavu pod paží. Další strašidelné místo, které doporučuji navštívit, je ruina kostela St. Dunstan in the East, jedna z nejzelenějších, ale také nejstrašidelnějších míst v Londýně. St. Dunstan byl mnich, který se později stal arcibiskupem z Canterbury a říká se, že se sám setkal s ďáblem a tento kostel byl pojmenován právě po něm. Bohužel tohle místo bylo zničeno za druhé světové války a londýnský starosta se tenkrát rozhodl ponechat kostel tak, jak je. Momentálně slouží jako taková oáza klidu v centru města, i když trochu strašidelná. Chodil sem dokonce i spisovatel Charles Dickens. To je pro dnešek vše, doufám, že se vám video líbilo. Mějte se hezky.